Dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Nela Boudová. Boudová, kdyby náhodou někdo nevěděl, tak je samozřejmě herečka, dokonce jsme hráli spolu kdysi. A zajímavý bylo, že tam, co jsme hráli spolu, jsme oba hráli idioty. Jo. Jeden většího než ten druhý, ale bylo to ve výborný hře pana režiséra Smočka. A Nela byla taková uchylná na sklo a já byl kreten z Vídně. Ano, já jsem zrovna chtěla říct, že já jsem jako nebyla idiot, já jsem byla jenom uchylná. No, tak bylo to takové. Prostě vadilo mi hrozně sklo. No. Sklo. A já jsem byl takovej kulhavej šarmér, co si slučoval omylem, jak si problematiku toalety se sexualitou. Myslel si, že je vtipnej. No. A pamatuju se, že na mě jednou zařval někdo z publika, jdi už do hajzlu. Ale mě to nevadilo, já jsem mu řekl, tamtuť právě přichází. Já to měl v textu. No, ale Nela, ty jsi taková hyperaktivní, ty kromě toho, že hraješ, ty hraješ nějakou hru o věštkyni, nebo co jsem koukal? Ano, my jsme měli v červnu premiéru v divadle Na Fidlovačce, původní české hry Věštkyně, kterou napsal Tomáš Svoboda. A je to hra o starší herečce... Věštkyni. Ne, starší herečce, která nemá role. Aha. A jak nemá ty role, tak se... Vlastně, dá na věštbu? Tak jí vymyslí manžel, že by mohla věštit v televizi. No a to dneska tak je běžný. To takový jako frčí, že jo? Já znal takovouhle paní, to byla hospodská, pak dělala tohleto v televizi taky. A šlapalo jí to. Co? Šlapalo jí to. Výborně, tak ty lidi jako mají k tomu nějaký respekt, že když je to v televizi, si mysleli, takže to má nějakou autoritu odbornou. A ona jim tam vykládala z karet, co jí napadlo. No tak naše věštkyně vyvolá omylem Jana Pavla II., mm-hmm. kterého hraje Ivan Lupták a vzniká tam spoustu zajímavých situací, protože je jediná, kdo ho vidí. On se k ní pak nastěhuje domů, ale já bych to vlastně asi neměla vyprávět. To neříkej, to ne, není prak, to není, proč na to chodit. Jasně, jako, no. To je pravda. Jako mně se na to moc líbí, že se to celé odehrává v Polsku, že to má ty polské reálie. Jo. Ten Jan Pavel. No tak to je hezký s tím Janem Pavlem. No tak nevím, co na to řeknou katolíci, oni vám dají vědět. Oni nám dají vědět. No. Ona právě ta hra byla psaná pro polské divadlo, ale tenkrát se dostala nějaká katolická strana právě. No, takže to nešlo. Takže to nešlo, no. No tak ale ty jsi taková hyperaktivní. Ty kromě si to myslíš? Ty kromě toho divadla furt něco dělala, pamatuju, že jsi dělala starožitnosti, nebo jsi na to dělala nějakou pravda, školu. To je pravda, vidíš. No, teďko zase furt něco koučuješ, nebo co, že jo? Koučování já už dělám taky. Jo? Zatím doma jenom. Zatím si to cvičím sám, jako. Protože uvidíme, až začnu na ostro, jak to dopadne, ale párkrát jsem to tak jenom naznačil, nebylo to dobrý. Ale, no a pak cestuješ furt, jsi taková jako hyperaktivní. Já nevím, jestli jsem hyperaktivní. Máš svý dvě děti, ještě jedno adoptivní, že jo? Mám ještě holčičku v pěstonské péči, ano. No. 14-letou Sašenku. No, ano. Tak to taky, ty jako toho hodně zvládneš. Tak někdo se tak narodí. Jo. No jsi taková jako činorodá, přijdeš domů a všechno to tak jako běží? Tak dřív jedna moje kolegyně říkala, ty si to umíš zařídit, ty umíš ty lidi zaúkolovat, jo. No. Teď už není koho zaúkolovat, protože chlapci se odstěhovali z domu, už mají svůj život, své partnerky, takže už tam mám jenom tu holčičku, ale zvládám to nějak, no. No ale předtím to musel být docela cvrkot. Ne? Byl to cvrkot a právě teď si to jako užívám. Jo. Vystudovala jsem to koučování, ten tříletý kurz. Jsi dělala, jo. No měl jsi tady můj kolegyni, že jo, Světlanu Nálepkovou. My tady máme každý 14 dní kouče. Každý kouče, ono je koučů hodně teďka, no. Když jdeš po ulici, tak tam se to kouče má jenom hemší. Hej, přijde, to je, rostou jako houby po dešti, jo. Dokonce je to tak, že i řidič tramvaj, když potřebuješ, tak se otočí a řekne, jestli potřebujete, jsem taky kouč. Nebo jestli máte nějaký problémy. A druhá věc je, on ten kouč je takový univerzální výraz, protože někdo pomáhá někomu, aby jako neměl deprese, druhý zase pomáhá, jak si má organizovat spodní prádlo.
Nebo já nevím, jestli bych řekla pomáhá, no, tak je to takový... No radí. Já nevím, co si každý si před slovem, pod slovem kouč představuje něco jiného. No. A u nás je to dost takový pejorativní, že uděláš nějaký no, tak je to tím, že kurz každý... a šup jsem kouč. No. No ne, to si ani nedělají kurz. A už jsi kouč. Některý se prostě rozhodnou a ráno se probudí jako koučové. Já jsem se na to dělala 3letý kurz a 2 roky mám svoji praxi, víš? Jo. Ano. A máš nějakou specializaci? Nevím, ale jezdí za, nebo chodí za mnou ženy v mém věku. To ženy chodí pořád někam. To máš pravdu. Ženy milují tohleto kosmetiku, ale stejně taky tu podporu psychickou nebo prostě ale pochop, ženy jsou emotivní stvoření, oni potřebují podporu. Já jsem tady mluvil o těch koních. Prostě ona řekne, že na tom koni je vidět, že ji vždycky rád vidí. Tak ale já si myslím, že ženy prostě potřebují, aby nám muži projevovali lásku. Ano, ale na rozdíl od koně, já jsem schopný udělat No a ten kůň udělá No tak to udělá některý někdy, hele, někdy taky, že se lekne. A druhá by, on má krásnou hlavu, pohled. To je všechno krásný, kůň je velmi estetický zvíře, ale to je všechno, on jenom stojí. Já mám radši muže, určitě. Jo, no určitě. Tak zaplať pámbu. No, ale takhle, pomohla jsi někomu někdy, měla jsi takový pocit? Já na to mám recenze. Ano. Jo? No jasně. Jakože odcházel, byl takový, jako odcházel v takovém stavu, jako já jsem přišel? Tak ono většinou za 2 hodiny toho moc nepusunuje. Já to za 2 hodiny, já ti zmíním celý život. Tak se domluvíme. No. Dobře, tak jo. A co ty bys potřebovala? Určitě je toho taky pořád ještě dost. No, potřeboval bych třeba zpomalit, abych pak jako nepřišla třeba sem a ty jsi mi neříkal, že jsi hyperaktivní a tak. Ne, to ne, no to hyperaktivní, já myslel, jak tak, pozitivně. Si, já jsem zase k sobě kritická, takže já no, taky. Své neřekla bych. Jako, někdy najdu nějaký drobky. Jsem s těma drobkama, pak se můžem odrazit. Já to jsou takový, to člověk zapomene, to jsou opravdu kravinky tak, úplně. Tak. Jako v tom celku se to ztrácí. Ale třeba jednou, dvakrát za rok zjistím, že jsem něco nevěděl, nebo takový prostě. Tak to jsou kromě. Takže zpaměť. Jsou tam, jako nejsem dokonalej, nějaký chybky tam jsou taky. Stalo se mi, že jsem řekl volovinu loni nebo kdy. Tak Honzo, až se rozmyslíš a něco najdeš, no. Tak přijď, jo? Ráda tě přijmu. Ale co ty bys chtěla, kdybych já byl tvůj kouč? S čím bych za tebou přišla? No, co bys potřebovala pomoct, řekni. Můžeš to říct tichým hlasem? Dobře. Tak já mám takový problém, že já bych se potřebovala zpomalit, protože vím, že když jsem zrychlená, a to někdy jsem, tak dělám chyby. A čemu říkáš zrychlená? Mě když jsi přišla, tak jsem si říkal, jak hezky pomalu jdeš. Tak ono to není jenom v chůzi, ale... Jako v tom životním rytmu? Životní rytmus je, myslím, dobrý, ale někdy nejsem tak v přítomnosti, jak bych chtěla být. Ale tak ty furt někde cestuješ a děláš si takový aktivní program. To pak nejde žít přítomností moc. Proč si to myslíš? No tak já jsem poslouchala tvůj podcast, kde jsi tak krásně mluvil o tom, že člověk může spočinout a nemusí pořád někde lítat. No, ano. Víš, ale oni jsou různé životní fáze. Ano, to jsou. Je dokonce i ta závěrečná. Ano, a tam já doufám ještě nejsem a mě to cestování neustále baví a naplňuje. A když to spojíš ještě s koučováním, jako... Jo, že cestou koučuješ, jo. Mám koučovací kurzy na Bali. No ne, ale že koučuješ třeba v letadle někoho, třeba i proti jeho vůli. Ne, v letadle rozhodně ne. To nemůžeš nikoho koučovat proti jeho vůli. No, podívej se, to by se taky nepodařilo. Ale na Bali, no tak na Bali je to krásný, tam se koučuje samo, tam nemusíš mít kouče. Myslíš? No. Tak fajn. Tam si sedneš do té přírody a, nebo k tomu moři a ono tě to koučuje. Ta harmonie tě koučuje, ten ráj vlastně přírodní, no. No tak já si taky myslím, že je důležitý, že když tam odjedeš, tak seš schopnej se na svůj život podívat jako z hodně velký dálky a když seš 14 dní a povídáte si o nějakých důležitých věcech nebo hezkých věcech nebo
o věcech, které chceš v životě posunout, chápu, že to slovo nemáš rád, no tak prostě můžeš udělat nějaké uvědomění. No, a to tak se ti určitě dělá líp, než když seš v tom každodenním životě. No to jo, no to určitě, no, ale na druhou stranu, oni to některý lidi přehánějí, protože furt cestujou, takže nemají chvíli na to se jaksi zastavit a usebrat. No. Tak to myslím, ale není můj případ. To není tvůj případ? Ne. Ne. No ne, tak když já to beru, že divadlo a k tomu máš pořád, předtím sněla taky něco, že jo, nebo ty nábytky, to jsi taky dělala nějakou dobu. To jsem nedělala, to jsem vystudovala, to mě zajímalo. A proč jsi to studovala, když protože to pak nedělala? Protože mě to zajímalo, protože mě baví růst, víš, růst je jedna ze základních lidských potřeb. Jak má takový povýšený úst? Ale nemám, nemám. No, základních lidských potřeb, to mám z brožury, kterou jsem sama napsala. Tak tohle to nemám z brožury, kterou jsem sama napsala. Tohle to je brožura od Tonyho Robbinse, kdyby tě to zajímalo. Jo, to je od Tonyho. To je od Tonyho. Aha, toho neznám. Tonyho, no. No. Máme 6 základních lidských potřeb. Já vím, ale to vždycky někdo řekne, znáš Tonyho Robbinse. A pak dělají, že je hrozná ostura, když ho neznáš. A každý ale dva prostě roky není to ostura, to vůbec není ostura. Já jsem ho taky neznala, než jsem šla do kurzu. No, to byl kurz nějakého studenta Tonyho Robbinse, ne? Dá se říct. No, to tak by, já jsem totiž student to velkého Tonyho Robbinse. Pak se dočteš za 3 roky, že dostal podmínku. Za nějaký podvody, ale ne, tak já myslel, že jsi dělala starožitnosti, protože tě to zajímalo, jakože jsi se tomu chtěla věnovat. Já nevěděl, že jsi to dělala jenom v rámci růst. Já jsem měla rodiče, kteří měli starožitnosti. Jo, to je pravda. A maminka si to hodně přála, tak jsem to šla studovat. Jo, to je pravda, no. Víš, a takže to bys se s tomu mohla věnovat. Ale já se tomu nechci věnovat. Ne, já se chci věnovat koučování. Máš doma nějaký starožitný věc? Mám jich spoustu. A nechceš se něčeho zbavit, nebo tak? Že bys přišel na návštěvu a odkoučoval. Já bych ti koučoval ten nábytek od tebe ke mně. Víš co, aby si se zbavila té závislosti na věcech, na předmětech. To já ale rozhodně nemám. Na těch srágorách hmotných, co s tím. Důležitý je prostě ta duše, ten vnitřek, to usebrání, ta přítomnost. Já bych ti tam udělal místečko, abys tam měla klid, odtáhl bych to do háje, byl by pokoj. Možná bych ti za to i něco dal, jestli to má cenu. To bys mi určitě musel něco zadat. No, tak se můžem domluvit, já se toho ráda zbavím. Jo, jakou to má asi cenu? Velkou. Nela Boudová! Nelo. Takhle se, jo, pardon. Děkuji.